Výborně. My vás zdravíme, máme zde konec lednového kola, začíná nám únor. Dostáváme se, pokud si nemýlím, přesně do poloviny ligy, nějak tak to vychází. Máme zde losovačku, dneska losujeme badmintonisté o masáž poukaz hodinovou a skvošisti mají míček dvoutečkový žlutý. Mám zde pomocnici Natálku, krásnou mladou stečnou ve vývoji ještě. Tak na ty. Losujeme skvošistu. Můžeš si zakrýt oči, losujeme skvošistu. Ať je to napínavé. Vzhledem problémem se zaostřením u kamery, musíte na ty věřit a je to? Takže přeborníci 2B, Volka Tomáš. A Volka Tomáš. Jako, ono to jako nebude asi moc vidět. Takže Tomáš Volka vyhrává, tomu gratulujeme. A ještě badminton, to promíchám. Tak, pojď. Opět, no teď jsem udělal badmintonistu do skvošistu. Takže Jirka Hájek ode dneška hraje ligu skvoše. Tak a masáž vyhrává přeborníci 4A, Goldbricht Ivo. Ivo Goldbricht. Tak super. Ivo, mi se to hodí, pravidelný účastník turnajů, ligy a tak dále. My vám gratulujeme, napište zprávcům, kde si vyzvednete ceny. Každopádně vás ještě chceme pozvat do sportovního centra Fajne v sobotu od 9. hodiny. Tady budou vidět turnaj skvošový D-tour. Budou tady dva nejlepší hráči skoro na světě. Jsou v první desítce, olympiští hráči, Egypťan. Karel bude vidět, Egypťan jménem? Ali Farag. Ali Farag. A třetí hráč světa. Třetí hráč světa a druhý bude jeho konkurent. Simon Rezner. Z Německa. Osmý hráč světa. Určitě bude na to se dívat, bude to velká show. Dorazte. Ještě trošku do toho vstoupím. Skvoš není olympijský sport, jo, takže olympionici to nejsou. Dobrá, ale je to na úrovni olympiády pomalu. Ano. Mějte se krásně, Dorazte. Ahoj. Čau.